Voy a desnudar tu alma beso a beso hasta sentir que tu cuerpo se derrama como lluvia sobre mí. Por el borde de tu espalda voy a dibujar mi amor sin ocultar esta pasión. Cada latido de tu corazón, cada suspiro tuyo me pertenecerá. Televize Prima uvádí mexickou telenovelu Hříšná láska. V českém znění hrají Klára Sochorová, Igor Bareš, Eva Gorčicová, Petr Štěpán, Radka Přibyslavská, Eva Novotná, Přemysl Přichystal, Jiří Balcárek, Olga Hegerová, Helena Plecháčková, Zdeněk Junák, Jana Štvrtecká, Milan Horský, Jaroslav Kuneš, Silva Talpová a další. Promiň mi to, prosím tě. Ale já ti přece nemám co prominout, Barbaro. Můžu dál? Co tady děláte, Eleno? Slyšela jsem, že se vaše žena zotavuje a tak jsem si dovolila přinést kytky. Položte je tam a odejděte, nechci tu žádné návštěvy. Mou matku a Dianu už znáte. Dobrý den. Tohle je Berenice, žena mého bratrance Diega. Dobrý den. Moc mě těší. Elena Olivares. Takže vy jste ta Elena Olivares? Mám takový dojem, že jsem vás někde viděla. A nevzpomínáš si? Ale kde? Jasně. V tom obchodě s oblečením. A pak jsem viděla vaši fotku v kanceláři seniora Hernandeze. Ano, je to tak. Slavná Elena Olivares. Těší mě, senioro. Jsem ráda, že už je vám líp. Snad se vám ty květiny líbí. Omluvte mě. Nashledanou. Co jí to jenom napadlo sem přijít? Tohle je přece rodinná záležitost. Já vím, mami. Musím jít za ní, musím zjistit, co se děje v kanceláři. Pokud vám to nevadí. Když už se nevrátí, tak ne. Poslyšte, tahle ženská se mi vůbec nezdá. Nic moc, co? Eleno, počkejte, prosím vás. Pane Sambrano, já nemůžu za to, co se stalo vaší ženě. Dívali jste se na mě, jako bych udělala kdo ví co. Eleno, nevšímejte si toho. Přišla jste nevhod. Všichni jsou myšlenkami s Barbarou. Ano, ale já jsem chtěla udělat takové milé gesto, abych ukázala, že je mi líto, co se stalo, protože já vím, co to je přijít o dítě. Vážně, Eleno, nevšímejte si toho. Jsem vám vděčný za to, že jste přišla. Pojďte, posadíme se. Třeba sem. Za kolik se včera prodávala káva? Tohle není vhodná chvíle, abychom se bavili o práci. Za kolik byla včera káva, Eleno? 1,95. Lidi v New Yorku čekají na vaše příkazy. Dělo se v kanceláři něco důležitého? Musela jsem zrušit spolupráci s Aldanou, s tím celníkem. Co jste to udělala? Měli jsme totiž problémy se seniorem Lacombem a mohl za to Aldana. A přesto na mě začal křičet, nadával mi a vyčítal, kdo ví co, pane doktore. Takže mi vážně nezbylo, než se obejít bez jeho služeb. Ale ten malér už je vyřešený. Hned zítra zásilku Lacombovi dodáme. Sehnala jsem kávu už jinde.
Jenom to bude o trochu dražší. Ne, to snad ne, to není možné, Eleno, o kolik přijdeme? Vůbec o nic, protože tady přece nešlo o zisk, pane doktore. Hlavní je, že jsme nepřišli o klienta, ne? Ahoj, jak je Barbaře? Už je to lepší, děkuju. Promiň, že jsem nepřišel dřív, ale nemohl jsem. Měl jsem nějaký problém. Dobrý den. Dobrý den. Potřebuju, abys mi doporučil nějakého dobrého celníka. Zrovna jsme vyhodili Aldanu. Aldanu? Ten je nejlepší. To bude těžké. Jak to myslíš těžké? Počkej, je tu jeden, co si zrovna otevřel praxi. Pracoval dlouho pro Monsanta. Jmenuje se Rafael Pérez. Je výborný. Rafael Pérez. Zavolejte mu, ano? Sežeňte ho a pozvěte ho na zítra na ráno. Ano, samozřejmě. Eleno, děkuju, že jste přišla. Není zač, seniore. A za tu kytku. To je v pořádku. Naschledanou. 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 Už teď má prakticky veškerou svou sklizeň prodanou. Říjen bude pro nás, pro všechny, moc dobrý měsíc. Pojďme za Barbarou. Dobře. Děkuju, mami. Dej na sebe pozor. Ahoj. Čau. Ahoj. Ano, dobře. Nepřijel. Jak to tak vypadá, zůstane tam a bude něco řešit s tou sklizní tabáku. Myslela jsem, že přijede s Diegem. Doufala jsem, že bychom si všichni mohli zajít na večeři. Diego byl velmi rád, když se dověděl, že už je zas Barbara v pořádku. A tak se rozhodl, že nepřijede. I vzhledem k tomu, že se blíží sklizeň, asi nechce odjíždět ze statku. Ano, víme, jaká je to práce. Jen se neboj. My už přijdeme na to, jak ho dostat do města, i kdyby to mělo být v půlce sklizně. Kéžby. Jak je jí, chlapče? Už mnohem lépe. Ano? Dali jí teď prášek na uklidnění, aby si odpočinula a aby taky trochu nechala odpočinout i mě. Já už teď nutně musím do postele. Nenávidím nemocnice, Dobře. je to tu deprimující. Budeš spát jako Dudek. Víte co, nechám si zavolat taxíka a taky pojedu. Ne, v žádném případě. Já tě odvezu. Ty pojedeš k babičce? Ano, ano. Mohla bys si odvést mámu? To víš, že jo. Děkuji. Pojďme, Děkuji, teto. Diano. Jdi si odpočinout, chlapče. Měj se, mami. Ty Měj si se. to zasloužíš. Tak už běž. Moc ti děkuju. Naschledanou. Díky. Ahoj. Pozdravuji. Mějte se hezky. Berenice. Mějte se hezky. Děkuji. Půjdeme? Ano. Kdo říkal, abys za těma nafoukanýma ženskýma chodila? Věřím, že ty se nenapraví ani na smrtelný posteli. Ale to máš z toho, Palomo, že jsi taková hodná. Mami, dost, prosím tě, už mi nenadávej. Už jsem si to sama vyčítala. Je toho na mě až moc, víš. Co je tady nového? Byl tu jeden pán. Říkal, že je právník, že jsi mu volala z kanceláře. No a tady ti nechal nějaký papíry. Ne? Aha. Co je to? Na co je potřebuješ? Kvůli změně jména. A zase je to samý, Palomo. Zítra se musím jít zaregistrovat. Od zítřka se budeš jmenovat Soledad Suárez, vdova po Olivaresovi. To je hrozný, děvče. Víš, od té doby, co jsi mi to řekla, jsem z toho celá nesvá. Mami. Ano, je to tak. Když už si budeme měnit příjmení, tak vyber aspoň nějaký pěkný. Nějaký elegantní, třeba jako Montenegro, nebo Del Valle, to je hezky, nebo Del Castillo. Budeme se muset spokojit s tímhle, protože nic jiného nezbývá. Co to děláš? Na co chceš tu tekilu? Mami. Mluvila jsem s Diegem. Pěkně mi vynadal. Řekl mi ošklivé věci. A poznal tě vůbec? Ne. A v nemocnici mě představili jeho ženě. Dívali jsme se na sebe, mami. Jeho manželka a já, tváří v tvář, směšné. Je moc hezká. Řekla, že už jsme se někde viděli. Věřila bys, ale nepoznala mě. Víš co, mami? Myslím, že bych měla dát v podniku výpověď. Co jsi to řekla, Palomo? Výpověď? Máš pravdu, mami. Diego se tam může přece kdykoliv objevit, ne? No a?
Doteď ti to vůbec nevadilo. Vždyť si to tak chtěla, nebo ne? Řekni mi na rovinu, o co jde. Uznala jsem, že máš pravdu, mami, to je všechno. Přece se před ním nemůžu celý život schovávat. A taky mu nemůžu zůstat tak na blízku a doufat, že ho potkám a současně se modlit, aby se neobjevil, to nemůžu. Nemůžu přece chtít a nechtít. Ach, má milá, bože můj, dáváš mi za pravdu a přitom bys mě poslouchat neměla. Už jsem ti to jednou chtěla říct, ale zapomněla jsem. Tuhle jsem se na tebe dívala a uvědomila si, že ses hrozně změnila, jsi jiná. Řekla jsem si, kdo znal mou drahou Palomu před rokem nebo 2, dnes by ji nepoznal. Opravdu, děvče. Jsem si jistá, že až tě Diego uvidí, tak tě nepozná, Palomo. A když se mu představíš jako Paloma Olivares, Elena Olivares, co myslíš, že by se stalo? To nevím. Co? Tak by se do Eleny Olivares zamiloval, víš? Protože ona mu strašně připomíná Palomu. Ne, mami, co tě nemá? A proč ne? Takové věci jsem viděla v telenovelách. Já vím, mami, nic jiného bych si ani nepřála. Ale vím jistě, že jen co mě Diego potká, tak to bude takový poprask, až se budou hory zelenat. A potom prasknou všechny moje výmysly, všechny ty hrozné lži. A pak s Bohem, kariéro. Já toho teď musím využít a změnit místo, protože teď, když mám v práci dobrou pověst... No tak to se tě musím na něco zeptat. Ptám se tě na to vždycky. Víš to jistě? Tohle bylo vždycky Barbařino slabé místo. Že se neumí ovládat. Nakonec ta fotka v těch novinách ani nestojí za řeč. Nemyslím si, že by si to někdo mohl zle vykládat. Prosím tě, co to říkáš, Fabiáne? Já jsem tu fotku viděla. Marcia na tobě úplně visela. Dobrá. Bylo mi potěšením uvařit ti. Nechtěl bys tu ještě zůstat? To mám jíst sama? Ne. Je to pěkná otrava, když člověk večeří sám. Co tím myslíš? Snad mě? Nás oba. Vypadá to krásně, jsi šikovný. Tak dobře, jak tedy chceš? Chci. Ano, chci. Promiň. Jak se ti vedlo, Jeremy? Neměl bys trochu ciankály. Byl bych ti za to vděčný. Protože nikdo si nechce vzít ten můj tabák na starost. No, Juancho mě představil několika lidem, ale nikdo neměl zájem. Raději to nechej být a budeš mít po starostech. Zbláznil ses? Tohle je otázka cti, Diego. Hele, ten tabák je jediná věc, stopa, která tu po mně v tomhle kraji zbyde. Jako by tvůj pobyt tady měl historický význam. Víš, co si myslím? Necháváš se vtáhnout do Matildiny hry. Víš, že nedovolíš, aby se vysazený tabák spálil. Jde jí o to zahnat tě do úzkých, aby se zvrátil. Nikdy se nevrátím, nikdy, Diego. Nevrátím. I když se mi bude pořád zjevovat. Ona tě sleduje? Ano, zjevuje se mi. Já jsem ji viděl tam nahoře na plantáži. Tady na statku? Nevím, možná jsem si ji jen představil. Každopádně už jsem se rozhodl, Diego. Zítra odpoledne pojedu do Mexika. Promiň mi to, prosím, ale navždy ti budu zavázán za ty peníze, co jsi mi tenkrát dala. Tedy jednou ti to určitě splatím. Prosím tě, Jeremy, teď o tom nemluv. Co se děje, Diego? Slavíš něco? Ano. Oslavujeme, že už se blíží sklizeň. Je říjen, Jeremy. Říjen. Diego, nechci ti kazit náladu, ale
Řekl bych, že celá tvoje rodina moc dobře ví, že čekáš na Palomu. To je dobře. Aspoň taky vědí, co ode mě můžou očekávat. Ano, dělá mi to velké starosti. Ta ženská každý rok v době říjnové sklizně přijíždí na haciendu. A neřekla bych, že to bude letos jinak. No jo. Ale aspoň víš, že celá rodina sdílí tvoje obavy. Už jsme zjistili, že Diegovi záleží na tom zachovat si manželství. No a možná, že na tu svou česačku už dávno zapomněl. Chceš ještě víno? Ne, děkuju. Řekl jsem něco, co jsem neměl? Vždyť ty moc dobře víš, že naše manželství s Diegem je všechno, jen ne to pravé ořechové. Nikdy jsme se nemilovali a dokonce i před zákonem je takové manželství nenaplněné. A taky není pravda, že Diego už na tu česačku zapomněl. Nedělá nic jiného, než mi v jednom kuse dokazuje, že je pro něj v životě nejdůležitější. Jak to myslíš? Co tím chceš říct? Zavrhuješ snad možnost, že jednoho dne bude vaše manželství úplně normální? Prosím tě. Kdybys viděl, co všechno jsem dělala, jen abych Diega svedla na mou duši. Nevěřila bych, že jsem takové věci schopna udělat. Dala jsem na to, co radila Barbara a Diana. Šla jsem za psychologem. Dokonce jsem šla i za čarodejnicí. Vždyť já ani nevím, proč ti to všecko vykládám. Ani nevíš, jak je mi to líto. Ne, nemusíš se omlouvat. Možná, že jsi zvolila špatnou taktiku. Neuvažovala jsi o tom? Poslyš, Berenice, jakou jsi vlastně měla zkušenost s muži, než jsi vzala Diega? Ale ne, promiň. Možná, že se ti ta moje otázka zdá příliš indiskrétní, jenže fakt je, že je to... Já jsem o tom nikdy s žádným mužem nemluvila. Dobře. Jestli ti to není příjemné, můžeme toho nechat opravdu... Ne. Vlastně se potřebuji někomu svěřit. Ještě před Diegem jsem měla pár vztahů, jenže to bylo dost hrozné. Proto jsem před svatbou přistoupila na jeho podmínky. Já ti přísahám, že v té chvíli pro mě sex, prostě tahle stránka života, pro mě byla zcela nepodstatná. Nezáleželo mi na tom. Ano? Proč? Já nevím. Neumíš si představit, jaké to je ležet po jeho boku. A vědět a cítit, že myslí na jinou ženu. Že po ní touží. Strašně jí závidím a taky na ní žárlím. Vždyť to já jsem přece vedle něj. A ona je jenom pouhá vzpomínka. Bože můj, co jsem to jenom za ženskou, když se nemůžu měřit ani s hloupou starou vzpomínkou. Prosím. Ahoj, miláčku. Ne, už je jí mnohem líp. Zítra ji pustí domů. Co ty, jak se máš? Fajn. Byli tu za mnou z výboru a chtějí, abych je zastupoval na výročním kongresu v Mexiku. Co ty na to? Mám velikou radost, blahopřeju. Kdy se ten kongres bude konat? V říjnu. To znamená, že bys měl být v říjnu v Mexiku? Ne, asi ne. Moc mě to těší, že se na mě obrátili, ale nechci propásnout začátek sklizně.
Kdy se vrátíš? Víš, ráda bych tu pár dní zůstala s mámou a s Barbarou. Proč? Ne, jen tak. Zítra ti zavolám. Ahoj. Čau. Za Diegem byli lidi z výboru, chtějí, aby je zastupoval na výročním kongresu. To je hrozně důležité, protože tam se odehrává všechna politika, která řídí svět kávy. Tedy, kromě toho, že je to skvělá zpráva, je to taky příležitost, jak dostat Diega ze statku. Ale Diego to nakonec nevezme. Už teď si vymýšlí nějakou výmluvu, jako vždycky. Zařídím, aby to vzal. To se ti, myslím, nepovede. Dáš si ještě whisky? Nebo už jdeš? Ne. Ještě jsme nedokončili náš rozhovor. Opravdu jsem zkusila všechno. Jednou mě Diana vzala do obchodu se spodním prádlem a přemluvila mě, abych si koupila takové vyzývavé. Vzala jsem si ho na sebe a hrozně se styděla. Diego nic, řekl mi, ať se přikryju, abych se nenachladila. A pak ty hrozné recepty z afrodiziaky. Ale Diego pokaždé usnul. A co ty? Jak jsi na ty recepty reagovala ty? To si dovedeš představit. Musela jsem odejít a jít se provětrat. To znamená, že na tebe zapůsobili? Vlastně ani nevím. Fabiáne, víš, co je na všech těch pokusech ze všeho nejhorší? Ta špatná jsem především já, protože nejsem přitažlivá. Ne, to se pleteš. Jsi velmi atraktivní žena. Smyslná. Ne, Fabiáne, prosím. Nedělej si ze mě legraci. To ne, já si nedělám legraci. Opravdu myslím si, že jsi mimořádně krásná. A strašně smyslná. Teď už chápu, že Diegův problém je mnohem vážnější, než jsme si mysleli. A proč? Protože by nikdo vedle tebe nedokázal klidně spát. Ty si ze mě střílíš. Co mám udělat, abych dokázal, že je to pravda? Ha? Že to myslím vážně. Podívej se do zrcadla. Vidíš se? Zkus se na sebe dívat jako na neznámou ženu. Každý by se to dal nevím co, aby byl s tebou. To nemůžu popřít, Jeremy. Berenice je opravdu výjimečná. Bylo by to pro mě těžké nechat ji odejít. Ona má taky právo být šťastná. Bude to velice těžké. Nechci na to myslet a zvlášť ne teď. Teď před sklizní.
Řekl bych, že vynikající. Velmi mě překvapilo, jak vyřešila tu záležitost s Lacombem a jak potom uzemnila Aldanu. Je to dost dlouho, co mě přestala překvapovat. Vlastně od ní čekám všechno, cokoliv. Jen škoda, že má takovou povahu. Je hrozně vznětlivá. Pohádala se i s Diegem. Johne, prodej 64 000 pytlů a sníž cenu. 64 000 a sníž cenu o 3, slyšíš dobře? Fabiáne, nepřeháníš už to trochu? Nelze prodávat a snížit cenu. Jestli si toho někdo všimne, že jdeš pod cenu, uvalí na nás sankce. Jorge, já nevím, jestli jsi z toho všiml, ale poslední dobou je tvá přítomnost v mé kanceláři nejen nepříjemná, ale navíc i zbytečná, rozumíš mi? Musím teď prodat obrovské množství kávy ve Spojených státech, abych všem dokázal, že prosperuji a že jsem solventní. Abych pak mohl dostat půjčku, kterou potřebuju na pražírnu. Když jsi tady a šíříš drby kdo s kým, ztrácím spoustu času. Proč nejdeš do své kanceláře? Ověř si, kolik pozvání k obědu si dostal a mě už dej pokoj. Zahráváš si s ohněm, milý Fabiáne. Doufám, že potom dokážeš nést následky. Promiňte, pane doktore, máte hovor, volá manželka. Miláčku, jak se cítíš? Lépe. Už jsem doma a tvoje matka jela se mnou. A babička? Řekla mi, že přijde s Dianou později. Dobrá, hlavně odpočívej. Mám tě moc rád. A dej mi mámu, prosím tě. Fabián. Ahoj. Mami, prosím, promluv s babičkou. Diego dostal výhodnou nabídku. Ať ho babička přesvědčí, aby si to rozmyslel a nabídku na krajského delegáta vzal. Ten kongres bude v říjnu. Je to příležitost, jak ho vytáhnout ze statku. Řekni to babičce. Nemusíš se bát. Já jí to řeknu hned, jak přijede. Tak dobrá, ahoj. Co ti řekl? Vypadá to, že to jde nějak zařídit, aby Diego v říjnu ze statku odjel. Fabián chce, abych to řekla babičce a aby ho přesvědčila. Chudák je hrozně ustaraný. Hlavně po tom, co se to stalo s tebou a dítětem. Ani ti nedokážu říct, jak hrozně toho lituji. Byla jsem sobecká. Jenže jsi to bohužel uvědomila až pozdě. Jestli se Diego v říjnu setká s tou česačkou, tak tě ujišťuji, že na to až do své smrti nezapomeneš. Budeš toho až na věky litovat. Protože ti nikdo v naší rodině neodpustí, že zvložila náš osud do rukou té příšerné ženské. A teď se snaž odpočívat. Musíš se rychle zotavit, Barbaro. Já si zajdu pro kafe. Potřebuji, abyste těch 5000 pytlů hned teď dodali do přístavu, ano? Prosím, ano? Dobrý den, dámy. Moment, prosím. Dobrý den. Dobrý den, co si přejete? Hledám pana Sancheze Sambrána. Hned vás ohlásím, vteřinku. Zavolám znovu za půl hodiny, ale jen abych si ověřila, že je káva na cestě. Děkuji, nashledanou. Jakže se jmenujete? Rafael Pérez Gutiérrez, k službám. Děkuji, už jsme na vás čekali. Vydržte, ano? Pojďte dál, prosím. Senior Rafael Pérez Gutiérrez. Dobrý den. Pojďte dál, Rafaeli, rád vás poznávám. Posaďte se, prosím. Děkuji. Jak to vypadá se schůzí vývozců, Eleno? Bylo dohodnuto, že se přesune na 5. hodinu. Výborně. Přidejte do složky naše poslední 2 zprávy. Samozřejmě. Fajn. Pane doktore, máme problémy s třídírnou, do které Casablanca vozí kávu. Musíme s tím něco udělat. Tenhle problém se vleče už dlouho. Ze všeho nejlepší bude, když to půjdete vyřídit osobně. Cože? Musíme toho vedoucího vyhodit a udělat změny v administrativě. Ale nebojte se. Požádám Diega, aby byl s vámi pro případ, že byste potřebovala podporu z rodiny. Nebude jednodušší, aby si to vzal na starost? Ne. Diego nemá se závodem nic společného. Třídírna patří pouze koncernu, takže buďte tak laskavá a rezervujte si na dnešek letenku.
Budu s vámi mluvit na rovinu, seniore Perezi. Mám málo referencí o vaší práci a naším podnikem ročně projde... Dobrý 1 milion pytlů kávy, že ano? Ale podle toho, co jsem už o vás slyšel, nebylo by na tom nic divného, kdyby se ke konci roku překročili 2 miliony. Správně. Takže vám nemusím říkat, že potřebuji v přístavech velký tým. Takový tým, který by se dokázal postarat o všechen vývoz kávy našeho podniku. Naším cílem je ke konci roku dosáhnout nikoli 2, ale nejlépe 3 milionů pytlů. Se mnou můžete exportovat tolik kávy, kolik jenom budete chtít. Takovou záruku vám nikdo nedá. To jsem moc rád. Naším cílem je vyvést do Spojených států víc kávy, než se povedlo vývozcům v historii naší branže. Nejdůležitější pro mě je dokonalé zvládnutí všeho, co se exportu týče. Závisí na tom také několik úvěrů, o které žádám. Na vaši vlastní pražírnu. Pane doktore, z vás musí být největší vývozce v zemi a já vám můžu pomoct toho dosáhnout. I za tu cenu, že právě nebudete vyvážet takové množství, jaké byste si představoval. A jak? Teď vám mohu říct jen tolik, že mám své metody. Pane Sanchezi Sambrano, pokud si najmete moje služby, vytvoříme spolu takový skvělý tým, na který v téhle zemi nikdo dlouhá léta nezapomene. Delegát na kongresu pěstitelů kávy? Víte vy vůbec, co to znamená, děvčata? Samozřejmě, že víme. Proto nám to dělá starosti, co když tu nabídku Diego nebude chtít přijmout. No to by byla velká škoda. Vždyť je naprosto jasné, že pěstitelé kávy chtějí tímhle jmenováním vyjádřit Donu Lorenzovi a Joaquinovi úctu. A výročí manželovy smrti se už zase blíží. Ne, Diego nás přece nemůže takhle urazit, ne? A navíc, kongres přece nebude trvat déle než týden na nejvýš. Tetičko, ten tvůj náhlý zájem o aktivity mého bratra mě vážně udivuje. Raději přestaň šaškovat a rovnou řekni, že ti jde o to, jak ho dostat ze statku. Ano. A ty moc dobře víš, proč, z jakého důvodu. A pak myslím si, že všichni z naší rodiny bychom měli projevit trošku solidarity k chudince Berenice. Dobrá, tak tedy buďme upřímní. To, že se tu objeví ta česačka, je momentálně problém, který tíží spíš vás, než jeho. S tím kongresem je to prima, ale sklizeň trvá několik měsíců. Takže si musíte najít lepší záminku, jak ho zdržet ve městě. Mějte se. Ale holčičko, já myslela, že budeš celé odpoledne tady s námi. Kam jdeš? Ne, babičko. Já mám ještě na práci důležitější věci. Tak zatím. No dobře. Dobrý den. Dobrý den. Mám takový dojem, že za 20 dní můžeme sklízet tuhle stranu. Dobrý den, Done Edžuji. Kolik sběračů budeme letos potřebovat? Mezi 650 a 700. Kvůli rozšíření plantáže dole. O 300 víc než v loňském roce? A kde je asi vezmeme? O tom jsem zrovna přemýšlel. Tak to budeme muset udělat jako tvůj dědeček. Platil si na nádraží ve Veracruz reklamu na práci. Uvede se jméno statku a datum nástupu. Uvidíš, bude to fungovat. Proč jsi mi to neřekl dřív, Aurelio? Chci, abys to teď hned jel zařídit. Vyřídím tam, že já si přeju, aby ta reklama byla slyšet všude po celé zemi. Je mi jedno, kolik to bude stát. A hlavně si přeju, aby v tom oznámení bylo něco zvláštního. Chci, aby v těch reklamách zněla písnička Palomy. Dobře, tak já jdu. Jeremy. Radši se tě nebudu ptát, jak se ti vedlo, co? Půjdu se převlíct a zbalit si věci. Můžu říct Carlosovi, aby mě odvezl? Samozřejmě, jak budeš chtít. Ano? Babičko, to je ale překvapení. Ano, přijeli jsem k nám a nabídli mi to. Škoda, že to nemůžu přijmout.
Zrovna jsem ti chtěla říct, můj milý Diego, že tady přece nejde o to, jestli chceš nebo nechceš. Je to totiž tvoje povinnost. Ty si nemůžeš dovolit odmítnout takovéhle vyznamenání. Já mám své povinnosti, babičko. Ano, ale taky je tvou povinností ctít památku otce a dědečka. Konečně si uvědom, hochu, že to tvé jmenování je také poctou těm dvěma. Babičko, prosím tě, pochop mě, ano, já vím, že je to moc důležité. Ovšem práce na statku je momentálně ještě důležitější. Tak dobrá. Chceš, abych ti to řekla srozumitelněji? Pak ti to tedy říkám. Žádám tě, abys tu nabídku okamžitě přijal. Slyšel jsi mě, Diego? Žádám tě o to. S Bohem. A začneme hned zítra. Nezapomeňte, víc vás budu potřebovat ve městě než v přístavu. Nemějte obavy. Já mám svých lidí v přístavu dost. A navíc svým klientům jsem rád na blízku, abych jim mohl poradit. Bude mi potěšením pracovat pro vás, pane doktore. Naschledanou. Naschledanou. Těšilo mě. Naschledanou. Naschledanou. Ano. Naschledanou, slečny. Naschledanou, ano. Zavolám vám. Pane doktore, potřebovala bych s vámi velmi nutně mluvit. Neměla jste už být na letišti? Zrovna o tom s vámi chci mluvit. Ne. Pane doktore, pardon, promiňte, ale máte hovor, volá seniora Angela. Přepojte to. Ano? Ahoj, mami, co je? Nepovídej, souhlasil? Takže budeme mít Diega tady, na kongresu. Babička ho přesvědčila. No, takže se připrav, že ho přivítáš. A budeme mít týden na to, abychom si něco vymysleli, něco, abychom ho tu zdrželi aspoň do konce sklizně. Něco nás už napadne. Co, Berenice, je tam s vámi? Ne, nepřišla. Pořád na ní čekáme. Řekla bych, že největší radost z toho bude mít právě ona. Mám ještě spoustu práce. Zavolám odpoledne. Za všechno ti děkuju. Opravdu za všechno, Diego. Vždyť přece víš, že tě tady rádi vidíme, že jsi tu vítán. Možná, že se ještě uvidíme v Mexiku. Takže tě přesvědčili, co? Ano, na ten slavný kongres budu muset. Aspoň, že to trvá jenom týden. Musím ti ještě něco říct. Hele, opravdu si Berenice hrozně vážím, ale raději ti přeju to pravé štěstí. Kéž by se v říjnu objevila Paloma a zůstala tu s tebou navždycky. Kéž by. Tak zatím. Paloma? Děkuji. Ahoj. Ahoj. Co tady děláš? Proč jsi mi neřekla, že se sem vrátíš? Co se ti stalo? Jsi v pořádku? Nechtěla jsem tě obtěžovat. Nikoho jsem nechtěla obtěžovat. Hrozně mi chybíš. Hrozně mi chybíš, Diego. Počkejte na mě, prosím. Matilde! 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 Ahoj, Matilde. Kde je strýc? Já nevím. Přišel jsem se rozloučit. I s tebou, Matilde. Vracím se do Londýna. Ale to už víš, ne? Šťastnou cestu. A ty? Ty tady zůstaneš? Ano. Můžu se tě zeptat, proč? Proč? Miluješ ho? Miluješ svého strýce?
proč to snášíš? Proč si to necháš líbit? Protože mě podvedl. Řekl naší rodině, že mě dá na studie. Vidíš, co ze mě udělal? Já tu musím zůstat Jeremy. Dřív a nebo později strýc umře. A mně to tu všechno zůstane. To bude moje odměna. Dáš spálit můj tabák? Ano. Když nezůstaneš, dám. Matilda. Zhrňme to, ano, slečno Olivares. Proč nechcete jet do závodu? Ne, že bych nechtěla. Ale já prostě nemůžu. Proč ne? Máte důvod? Moje maminka je nemocná. Ale prosím vás, Eleno, to jste mě zklamala. Máte málo fantazie. Vy si myslíte, že vám naletím na takovou hloupou výmluvu? Řekněte mi, že se vám nechce, že vás třeba venkov nudí, že se bojíte, že v hotelu budou šváby, anebo že se k vám v závodě budou špatně chovat, ale nechoďte za mnou s touhle hloupou výmluvou, jenom to ne. Jenomže je to pravda, pane doktore. Tak to mi je vážně líto. Vy jet musíte, nikomu jinému nedůvěřuji. Jen vám. Ano, Eleno, jen vám. Nebude to dlouho trvat. Řeknu Diegovi, aby vás nenechal samotnou. Ne, pane doktore. Nepojedu. Tak co tedy k sakru vlastně chcete? Dát výpověď. Odcházím odsud.